Čau, já jsem Filip Urban, možná mě znáte jako EFU, zakladatele značky Young Primitive, jsem grafický designer a fotograf na volné noze. Ahoj, já jsem Adam Zbějčuk a tady to je Filip Urban. Vítáme vás u dalšího pokračování videoblogu na volné noze, kde se bavíme s nezávislými profesionály, jak se jim daří podnikat, jak se jim daří v životě, jak se k tomu dostali. A já jsem si Filipa vybral a kvůli tomu, že ho sleduju už dlouho. A možná ho neznáte jako Filipa Urbana, ale jako EFU nebo Young Primitiva. Mm-hmm. A já jsem Young Primitive jako značku zaregistroval, předpokládám někde, no tak bude to 15 let zpátky. Ale může být, no. A v dobách, kdy ta situace byla ještě úplně jiná, freelanci vlastně v tom dnešním podání, to člověk moc ani neznal, že by něco takového mohlo být. Mm. A pro mě to bylo vždycky taková kultovní záležitost. Dneska tady máme oba dva na sobě Young Primitive trička. A chtěl jsem se zeptat, jak to vlastně možná pro začátek pro ty, protože mně přijde, že vlastně to znají lidi, řekněme, stejně staří jako já, kteří to znají právě takhle dlouho. A možná někteří další vlastně netuší, jak to vzniklo. Si můžeš říct pár slov na úvod, co to vlastně je a kde se to vzalo. Ale vždycky, když tohle to mám jako nějak popsat, tak se mi to hrozně těžko popisuje, protože to nebyl žádný projekt, jakože bych si sedl ke stolu a řekl, tak pojď, teď udělám nějakou jako oděvní značku. Celý to vzniklo ještě v dřevních dobách internetu, nějakých rok 2099, kdy jsem se dostal na civilku do psychiatrické léčebny v Kroměříži, kde jsem vyměňoval pásky do tiskáren rok a půl. A seděl jsem tam právě na pevné lince, takže to bylo pro mě prostě úplně jako novej svět. A samozřejmě jsem se s tím chtěl se nějak ošahat a nějakým způsobem prostě se do toho dostat, tak jsem začal s internetem. Začal jsem si dělat svoje první webové stránky a řekl jsem si, tyjo, tak jako jaký obsah, o čem tam psát, že? Tak první, co se nabízelo, tak byly nějaké večírky a muzika a filmy, které mám ráda, tak. Původně se to ještě jmenovalo, to bylo v roce 99, tak jsem to jako pojmenoval ne úplně jako ideálně Art 2000, ale pak nastal rok 2000 a řekl jsem si, tyjo, to je blbej název, to už je starý. Tak jsem potom nějak došel k tomu, že vlastně to, co dělám, že začal jsem ještě nějak s Photoshopem a grafika mě hrozně oslovila v té době, takže jsem to zaobalil do Young Primitive, protože tenkrát jsem ještě mladý byl a primitivně asi taky dost. No a psal jsem tam denní updaty, takový blogísek, prostě snad jako jeden z prvních a lidi to nějak začali číst, protože tenkrát ještě toho obsahu moc nebylo. A začalo se to nějak nabalovat a komunita se nějak jako tomu přilnula, lidi začali reagovat, pak dokonce už začalo nějaké jako reálné potkávání s těma lidma. A postupem doby, jak jsem jako víc přičel k té grafice a k tomu, že vlastně jsem měl nějakou potřebu prostě se nějak realizovat, tak jsem začal s těma designama na trika. Napřed jsem to jako rozesílal víceméně za náklady pro ty lidi, co na ty stránky chodí, takže byli nadšení, jako že se tam nějak jako podporovala ta komunita a pak jsem si řekl, tyjo, vlastně možná by si to lidi kupovali normálně, tak jsem udělal nějakých pár prvních designů a trička se prodali hned prostě po té, co jsem to dal na internet, říkám, aha, tyjo, tak to možná není špatná cesta. A tak se to postupně přetransformovalo v dneska už oděvní značku a ten blog, tak jak ta značka rostla, tak ten blog se postupně jako utlumuje a takhle byly nějaký začátky. No. Několikrát i ve starších rozhovorech si právě mluvil o tom, že vlastně ta komunita byl ten základ. Takže to bylo nejdřív komunita a potom vlastně tak, jako no. Kdyby projekt. A jak se ale, a jak to vidíš dneska? Je ta komunita ještě, nebo, a, hele, nebo je to vlastně jako dneska už jenom prostě jako brand tvůj? Jako já to řeším v podstatě denně, jo, kde je ta míra toho, takhle, ty noví lidi, kteří teďka to nějak objevili, nebo většinou jsou to jenom ženský, protože jsme přece jenom přešli prostě jako k dámské konfekci od těch pánských triček, ale to je na další vyprávění. Ale teď třeba já jsem takovou jako smutnou chvilku sám pro sebe, kdy jsme jako udělali večírek, IP večírek jako a zjistil jsem, že tam prakticky skoro nikdo nepřišel. A tak jsem si jako říkal, kde byla chyba nebo co se stalo a pak si člověk uvědomí, že vlastně ti lidi v mém věku mají jedno, dvě děti, prostě nemají toho času, nemají chuť někam nasednout do auta, jet prostě přes půl republiky, se opít do klubu, protože už jako ví, že jako na druhý den bude špatně a ta spontánnost toho, když je ti 20 a toho, když je ti prostě 35, 40, tak už jako není. Takže ta komunita možná nějakým způsobem žije,
Ale teď se to spíš přesunulo na Facebook, kde ta interaktivita je taková jako jednodušší a možná i rychlejší. A i já sám mám problém s tím cokoliv už na ten blog psát, protože dřív to bylo o tom, že jsem fakt denně napsal update. Teďka je to o tom, že se k tomu dostanu jednou za 2 měsíce a spustím si ten admin, začnu psát a pak si řeknu, koho to vlastně zajímá. Jako. Já tě chápu, můj blog na tom je něco hůz, já jsem se dostal k frekvenci jednou za rok. No, hele, já už ní taky jako sklouzávám, jo? Takže je to vlastně nějaký přirozený vývoj, jo? Prostě ty lidi mají svoje problémy, svoje životy a už to asi takhle jako nefunguje. No. Ty designy byly vždycky jako primárně tvoje, nebo vás bylo víc? Hele, z větší části moje. Samozřejmě potom, když jsem nastoupil na školu, tak jsem měl spoustu kreativních spolužáků a lidí v okolí, takže i jim jsem dával prostor. Ale, nebo to bylo, já jsem třeba šikovný ilustrátora, já jsem měl nějakou myšlenku, napsal jsem mu, hele, prosím tě, tohle mě napadlo, mohl bys mi to nějak zvizualizovat. Takže jsem spolupracoval s nějakýma ilustrátorama, grafikama dalšíma. Ale řekl bych, že tak z 80% jako to pochází nějak jako z mojí hlavy, ty designy. Jo. Dneska je Young Primitive značka rodina, že jo, je to ty a tvoje žena, a která vydá mě vždycky na různých akcích a bývá často taky samozřejmě jako model na těch fotkách. A jak vám to funguje, jako a propojení a mít jako nejbližšího spolupracovníka vlastní ženu? Je to dobrá kombinace, nebo je to občas jako triky? Hele, jako funguje to, zatím nám to funguje. A ono, jak už to je vlastně, já nevím, první designy přišly nějak v roce 2004, takže prostě už to nějakou dobu prostě funguje a fakt se to někam posunuje, jo. Ono prostě, tím, že jsme začali s pánskýma tričkama, OK, ale za chvilku se vyjelo dalších prostě 30 firm, které dělali prostě to samé a ta konkurence byla obrovská a já jsem vděčný za to, že jsem potkal tu svou manželku, která má vystudovanou oděvku a ona se mi do toho nějak nechtěla jako motat a pak řekla, hele, pojďme zkusit prostě něco pro ty holky vymyslet. No a postupně se to přetransformovalo v dámskou fashion, kdy já už prostě do toho ani moc nekecám, protože ona přijde s nějakým střihem, obleče si to a já už jako sám nedokážu posoudit, jestli se to bude prodávat, nebude se to prodávat, je to dobrý, není to dobrý. A ta spolupráce s ní není úplně lehká. Musíme si prostě spoustu věcí jako rozdýchávám, i ona rozdýchává, ale prostě nějak to jde. Jako já jí dávám úplně 100% prostor se realizovat. Já jsem se spíš teďka už stáhl do té role nějakého sociálního marketingu, fotím ty věci, dělám tomu nějaký promo, ale to gro, ta konfekce, se kterou ona přichází, tak je čistě jako její práce, takže a jako funguje to, no. Funguje to. Samozřejmě někdy večer ležíme v posteli a říkáme si, tak co zítra, objednali jsme ty látky, co švadleny, přijdu do práce. Takže hodně se ti to jako prolíná, někdy je to na hlavu, ale zatím nám to funguje a je to dobrý. A zmínil švadleny a to je podle mě zajímavá věc. A i několikrát si už mluvil na TEDxu v Kroměříži třeba o tom, že kladete důraz na to, že to je vlastně celý vyrobený v České republice. A přiznám se, že vlastně až jako v tu chvíli jsem si uvědomil, aha, vlastně jo, protože osobně jsem to vlastně nějak úplně nikdy nezavnímal, jak to vidíš, jednak jako jak moc je to důležitý pro tebe a jak myslíš, že to jako vnímají lidi. Je to dneska něco, co ten zákazník oceňuje, jo, nebo ho to zajímá, nebo primárně jde o to, že se mu to prostě líbí a to, jestli je to v Česku nebo jinde vyrobený, neřeší. Hele, asi ideálně, když se mu to primárně líbí a neřeší tu historii nebo jak to vzniká. Jo. Samozřejmě, když se dělali ty trička, tak tam to bylo o tom, že ten člověk to uviděl, řekl si, je super nápad, tak v tomhle chci chodit, nebo tahle myšlenka se mi líbí, tuhle chci nosit na triku. Ale postupem času, tak jak vznikly farmářské trhy a jak ten trend prostě toho, co je vyrobený tady, zesílil, tak i pro nás je to jakýsi prostě marketingový nástroj toho, že to ty lidi vnímají, začínají to hodně vnímat, protože ví, že když si koupí v nějakém řetězci prostě oblečení, tak ho mají prostě 3x, 4x, pak se jim roztáhne, srazí, vyhodí ho, zapomenou na něho. A my se snažíme o to, aby když ten člověk za to ty peníze dá, protože ty věci jsou dražší než kdekoliv jinde, tak k tomu měl i nějaký vztah a to si myslím, že se nám daří, že ty lidi to fakt mají rádi, že ocení to, že to je kvalitní bavlna, že to je prostě dobrý materiál. A jsou ty ochotní ty peníze za to dát s tím, že ví, že to tady prostě v Brně v Řečkovicích nějaká paní prostě šije na stroji a že ji tak svým způsobem podporují. Jo, takže
je to určitě jako významný marketingový nástroj v téhle době. Myslím, že to má takhle spousta naší konkurence, že se snaží tlačit to, že to je dělaný u nás a ty lidi to ocení. A teďka přeskočím trochu k jinému tématu a vím, že celou dobu děláš kromě práce na vlastní značce i jiný projekty, ať už je to focení nebo grafika. Dlouhý leta si, že, protože ten projekt už má za sebou vlastně prakticky skoro 20 let, dlouhou dobu si byl zároveň pořád zaměstnanec. A co tě přimělo a jaký byl ten posun, že tě to přimělo jako říct si OK, můžu se na to zaměstnání v uvozovkách vykašlat a jít jako skutečně na volnou nohu? Hele, no to bylo takový, protože já jsem vlastně začal dělat dráhně let v jedné reklamce ve Zlíně. A to byla pro mě velká zkušenost, protože jsem se dostal fakt jako z té civilky, jsem prakticky šel hned do té reklamky a byl to velký svět. Já jsem za ty dva roky, co jsem tam byl, tak jsem nabral strašně moc zkušeností a zjistil jsem si, jak to funguje. I ten skill v té grafice, ve Photoshopu, Illustratoru a věci, které jsem používal, jsem si nějak vybudoval. A pak jsem si řekl, že vlastně se mi asi ještě nechce úplně trávit život v reklamce, tak jsem si dal přihlášku na vysokou školu ve Zlíně na grafický design, kde mě teda vzali a pak jsem to začal řešit, protože to bylo takové trošku schizofrenní, protože já jsem šel ráno do práce, z práce jsem šel na přednášku, z přednášky jsem šel potom domů a dělal jsem svoje práce pro další nějaký klienty a pak jsem si řekl, že takhle to dál nejde, protože bych se z toho zbláznil. Tak jsem řešil, co z toho bych mohl vypustit, protože ta práce v reklamce, tam mi vyšli vstříc, protože věděli, že studuju, ale byl to taky jakýsi příjem peněz a já jsem si řekl OK, tak radši se vykašlu na tu reklamku, budu si dělat svoje projekty a školu. A tak nějak jsem plynule přešel k živnostňáku a už je to třeba 14 let, co jsem na vlastní noze a jako nechybí mi rozhodně každodenní práce v reklamce, takže bylo to nějaký takový jako, bylo toho moc, tak jsem musel něco vypustit a vypustil jsem tu práci, no. A když to vezmeš jako Young Primitive versus jako projekty pro jiný lidi, jak to máš poměrově? Hele, no, čím dál, jako hlavně dělám grafiku, dělám web design a fotím. Teďka to focení mi asi zatím nejvíc začalo nejvíc bavit, protože už toho sezení u toho počítače bylo přeci jenom dost, takže když můžu vzít foťák a vyrazit na nějaký hezký projekt, tak to mě jako teďka naplňuje asi hodně. A řekl bych poměrově, pořád je to třeba 70%, 80% klienti a 20% Young Primitive. Jo. Měl jsi chvíli, měli jste obchod v Kroměříži a teďka jsi v Brně, ale máte otevřený nově showroom v Praze. A jak vidíš, nebo jaký byl ten proces, jako Kroměříž, Brno, Praha? Proč nakonec Brno a ne Praha? Předpokládal bych, že většina, jako, nebo nejvíc zákazníků bude, že jo, jako v Praze. Určitě, no. Protože, že jo, tam jsou ty správný lidi, tam je taky nejvíc peněz. A jak to máš hozený? Co tě nakonec... Tady to bylo ještě tak, že já jsem vlastně potom z Líně. Mě nabídli práci kluci z Nuggetu, to byla brněnská snowboardová firma, která dělá oblečení. A potřebovali pomoc s webem, potřebovali pomoc s grafikou a tak jsem na to kývnul. Dělal jsem stále jako na živnosták, akorát jsem chodil k ním do kanclu a pomáhal jsem jim s tou grafikou. Takže tak jsem nějak zůstal v Brně. A už potom nějaké další ambice i dál nebyly, protože tady mě jako ten život vyhovuje, je to takový jakože malý velký město. A vlastně paralelně s tím jsem mohl dělat tu svoji značku, protože oni s tím problém neměli. Naopak mi s tím i dost pomáhali v začátcích, takže to bylo super z jejich strany. A zůstal jsem tady v Brně. A ještě teda ta epizodka, ta kroměřížská, byla v tom, že vlastně pocházím z Kroměříže. A když byl ten největší boom tady té skateové módy, tak i v Kroměříži se otevřel obchod se skateovou módou a já jsem si říkal OK, tak pojďme tam zkusit nabídnout tu naši značku, protože to jádro těch lidí, co ten web sledovalo, bylo hlavně, že jo, mý kamarádi z Kroměříže. Ale po nějakým čase jsem velice rychle zjistil, že ta kupní síla a ta mentalita těch lidí je zase ještě trošku jinde, takže to moc dlouho jako nefungovalo. Ale chtěl jsem si to zkusit a takový to jako, že něco vystuduju a uteču do Prahy, je podle mě to nejjednodušší, co se dá udělat. Podle mě zkusit zůstat tam, kde člověk vyrostl a tam něco změnit, si myslím, že to je to, co dává smysl, no, ale
nebylo to úplně jednoduché, tak jsem se posunul aspoň do Brna. A když jako se bavíme takhle o té expanzi pražskému obchodu, se to je relativně nová věc, se mu daří. Ale tam myslíš, je to, že to má jako vůbec smysl dělat jako kamenej obchod pro vlastně internetovou značku? Já to zase vnímám z pohledu té naší konkurence, které těch značek už je taky spousta a většina ten showroom v té Praze má. Protože i když se podívá na ty objednávky, tak fakt jako valná část lidí je prostě Praha. A my jsme chtěli těm lidem dát možnost si to fyzicky vyzkoušet, protože přece jenom to je oblečení, jsou to nějaké velikosti, každý ten střih je jiný. Takže jednak jsme to řešili tím, že jezdíme na ty prodejní akce, kterých v té Praze je taky spousta. Ale pro nás už teďka je pohodlnější mít tam fyzicky to zboží, poslat ho tam poštou, mít tam ty štendry, aby tam ty lidi mohli přijít, vyzkoušet si to. A tenhle showroom zase vznikl ve spolupráci s Alešem Lochem, který je ze Zlína. Byl to můj bývalý spolužák právě ze školy a dělá prostě úžasný kožený kabele a dělá to řemeslo fakt skvěle a má krásný obchod na Žižkově, tak jsme se s ním domluvili, řekli jsme, hele, zkusme prostě, že bychom tam postavili naše dva štendry, budeme ti pomáhat s nájmem, s prodavačkou a uvidíme, jak to půjde. A ty lidi se to postupně tam naučili chodit a myslím, že to funguje jako ke spokojenosti obou. No. Když máme ten další krok Praha, uvažoval jsi někdy o nějaké jako expanzi mezinárodně? Předpokládám, že na začátku, že když jde o trička, tak je to hrozně závislý na nějakým prostě kontextu a jsou to jako legrácky, které jsou asi těžko, že to nepřeloží. Těžko přenositelný, no. Jako právě dost vycházím z té české kultury, z českých filmů. Jo, i už je tam taková ta nostalgická vlna nějakých prostě starých počítačových her a tak. Ale my jsme zkusili, nebo jezdili jsme třeba do Vídně na nějaké takové prodejky, které tam probíhají taky. Ale asi nějaká větší expanze asi nikdy neproběhne, protože je s tím hodně práce a ten výsledek je nejistý a přeci jenom i ta mentalita třeba konkrétně tam, kde jsem si to vyzkoušel v té Vídni, je zase úplně jiná, jo, ty lidi chtějí vidět úplně jiné věci a potom, když tam rozbalíš stánek s nápisem Young Primitive, tak ty vídňačky chodí a říkají si, tyjo, proč bych si měla koupit kabát od Young Primitive, jo, že už tam ta vazba není vůbec žádná a jsi tam postavený úplně jako do liney s jinýma značkama, i třeba těma vídeňskýma, jo, kde ty ceny jsou zase úplně jinde, ale ti vídeňáci to vnímají zase úplně jinak, jo, že ty jsi nějaká značka pocházející od někud, ke které nemá žádný vztah, takže buď musíš oslovit tím, že to je fakt dokonalá super věc, kterou chtějí, anebo tam moc nemá šanci. No. Ale ten náš český trh nám stačí a my jsme spokojeni tady, takže asi nehodláme se nějak posunovat dál. A co bys popsal jako nejhorší nějakou zkušenost, nebo měl jsi nějaký jako období, kdy jsi říkal, jako, že bys to nejradši jako položil, nebo tě krize někdy 2008 dala prostě jako za vyučenou něčem? Hele, já musím říct, že krize, nekrize, na nás se to nějak nepodepsalo, možná ty prodeje třeba nebyly tak velký, ale musím říct, že o to, teď jsem si zrovna právě na konci roku, jsem to hodil do Excelu. A pořád je tam nějaký kontinuální nárůst těch prodejů a funguje to dobře. Nikdy jsem nepřemýšlel, že bych se na to vykašlal, ne. Nemám žádnou špatnou nějakou zkušenost s něčím, že by něco nefungovalo, nebo že by se něco jako hodně pokazilo. My jsme celkem i opatrní. Já prostě nejsem nějaký megaloman, že bych měl potřebu toho prodávat tisíce. A ono to ani nejde, protože já si myslím, že to, proč to ty lidi kupují, je to, že jsou rádi, že se v tom nepotkávají po městě. Jo. Takže ne, nemůžu říct nějakou špatnou zkušenost. A to mě jenom tak připomnělo, myslím si, že to taky zaznělo v tom kroměřížském TEDxu, že máš jako nějaký starý věci, kde se jako netypnul, že to jako nepůjde na odbyt. Nepřemýšlel jsi někdy jako o tom je vytáhnout? Jakože, myslím si, že spousta lidí si pamatuje třeba nějaký jako starý designy, který byly svým způsobem nějak jako známý. Po 15 letech není čas na vlastní retro edice. Hele, člověče, ono to oslovovalo tu stejnou generaci, jako jsem já. Jo. Samozřejmě jsou nějaké nadčasové věci, které by asi šly udělat znovu, ale i já se na to teďka zpětně dívám, že když se podívám na ten design, tak si říkám, tyjo, tak tohle už bych si dneska neoblekl. A v momentě, kdy jako už sám o tom pochybuješ, že bys tom jako nevyšel, nebo už tě to jako neoslovuje,
tak mně přijde blbý to znovu jako vydat jenom proto, že by možná to někoho někde mohlo oslovit, jo? Že sám se dostávám do té fáze, že si možná radši vezmu černý tričku bez potisku z nějaké kvalitní, z kvalitního materiálu, než že bych musel mít na hrudi na nějaký velký nápis. Ale to je asi nějaký přirozený vývoj a zatím o nějaké retro edici úplně neuvažuji. Sem tam se dotiskávají nějaký starší designy, ale to už potom i vidím v těch prodejích, že už já se na to dívám příliš nostalgicky a ty lidi už to vůbec neocení a už tam jako nevidí tu spojitost, jo. Takže to prostě nefunguje. No. To tričko je prostě teď a tady a za dva roky už jo, ta myšlenka je pryč. Výpověď doby. Přesně, výpověď doby. A já si pamatuju, to tehdy bylo velký halo, který vám udělalo asi možná největší reklamu, kontroverzi a tričko Česko v designu Tesco. Jo. A tehdy vám Tesco vyhrožovalo nějakýma žalobama. Žalovali vás nakonec, nebo jenom to bylo bubu jako a... Hele, bylo to asi bubu, bylo to dost velký bubu. Došli mi nějaký, to bylo ještě zkomplikovaný v tom, že já jsem byl v té době na stáži v Lublani a s kamarádem, který jsem měl ten obchod v tom Kroměříži, tak tam došel nějaký prostě oficiální dopis, jakože z právního oddělení Teska, že ať okamžitě stáhneme tady tohle tričko, parazitování na značce a podobné věci. Tak já jsem teďka nevěděl, jak to řešit, tak nakonec jsme si řekli, OK, tak to prostě prodávat nebudem, ale jak jsi říkal, paradoxně to vzadlo takovou vlnu nevole, jak proti Tesku, tak hlavně zájem o to tričko, že se prakticky, než jsem ho stáhl stihnout, tak se vyprodalo za dva dny. A já jsem potom ještě udělal takovou věc, že jsem řekl, OK, tak já to prodávat nebudu, ale myslím si, že ten fór je dobrý a proč by prostě lidi nemohli nosit Česko, jako, protože... Že, přišlo mi to, že ta myšlenka byla dost nosná na to, že o čem to je celý tady ten svět. Takže jsem ji dal potom ke stažení zadarmo, ať se to každý vyrobí v nějakém kopicentru. Že tam se potom ještě chvilku škubali, že ani tohle to bychom neměli dělat. Ale když potom si četli ty nenávistné reakce těch lidí, že to vyšlo někde na iDnesu a na Blesku a tak asi pochopili, že nemá cenu to nějak dál jako rozpitvávat a nechali nás být. No. Co se týče právě tady toho jako nějakých, že podobných případů bylo víc, když Timo udělal Homeless a nelíbilo se to Homecreditu nebo Albertinu, která se nelíbila Albertu. A měl jsi ještě nějakou jinou jako situaci, kdyby se jako někdo ozval, že to je jako, tohle není košer, jo, něco se mně nezdá. Hele jo, jako u pár designů se mi to ještě stalo. Například jsme měli takový vtipný tričko voňavý stromeček. Jo. Ráno prostě po kalbě, než si dát sprchu, tak si oblečeš tričko s voňavým stromečkem. To byl taky celkem takový hit pár měsíců, ale pak mi zase přišel dopis od právníků prostě z té firmy, která ty stromečky vyrábí, že mají nějakou licenci na ten tvar toho stromečku, který jako nesmí používat, takže to se potom taky přestalo prodávat. A ještě jsem měl jednu věc, to jsme prodávali taky ze začátku, to byl Superman is Dead, protože to tenkrát vlastně byl ten rok, kdy umřel hlavní herec toho Supermana, tak jsme udělali takovou parafrázi na Supermana, který byl zapichlej do země. A to mi zase psali z jednoho tady nejmenovaného prodejce triček, co má licenci tady na ty komiksové postavičky, že to taky nesmí používat, protože tam vlastně bylo parafráze toho nápisu Superman. Takže jo, takže je to ten svět čím dál tím prostě utáhlejší v tom, že prostě na všechno jsou autorský práva, což samozřejmě chápu. Ale v té době, kdy jsem byl student, tak jsem to moc neřešil a postupně se ti lidi ozývali, tak nemám s tím problém ty věci stáhnout, ale spíš jsem na tom ani tak nepřemýšlej. No. To je... A naopak, kopírujou se vaše věci? Hele jo, měli jsme taky pár takových jako zkušeností s jedním nejmenovaným velkým prodejcem tady oblečení. Ale hele, to jsou takové věci, že protože já už dneska, když chci udělat nějaký nový design, tak první, co napíšu, tak to hodím do Google a z 99% tam tu modifikaci toho fóru najdu, jo. Takže ono dneska jako říkat, že pozor, tohle jsem vymyslel já, už je hrozně těžký, protože před tebou to bylo dalších 20 lidí, který to napadlo a dalších prostě 10 to dotáhlo do nějaké podoby finální, jo. Takže dneska už je to prostě fakt těžký přijít s čímkoliv novým a takže to nějak neřešíme, jako. Jak vidíš Young Primitive za 10 let? Budeme to nosit furt my, jako ta stejná generace, nebo budou to jako hele, nový děcka, nebo to bude dětská moda pro naše děti? Ale to právě nevím vůbec, jak tohle to celý dopadne, no. Jako, mám takovou ještě vtipnou historiku, protože jsme hledali tady nějakou českou pletárnu svetru, chtěli jsme jako udělat nějaký hezký svetry. A dostali jsme se k jedné firmě, kde byl manžel s manželkou.
padesátníci, 55, 60 let, měli svoji dílničku, kde prostě šili ty svetry a my jsme tam přijeli za nima s nějakým jako návrhama, který bychom chtěli v ní zrealizovat a ta paní říká, no víte, my už to děláme 20 let a nejvíce nám prodávají růžový XXL svetry. A já jsem si říkal, tak doufám, že takhle neskončíme s tou naší cílovkou kamarádů, prostě, kteří jako budou tlustí a budou nosit prostě jedno vtipný tričko a my to budeme dělat do nekonečna, aby jsme aspoň zaplatili hypotéku a dětskám školu. Takže to je takový můj trošku odstrašující případ. Já nevím, já vůbec nevím, kam se to posune nebo jak to bude. Ono ta móda je taková, prostě nevíš dne a hodiny, prostě, kdy to ty lidi přestane bavit najednou. A i sám cítím, když jezdím na ty markety, tak vzniká stále spousta nových a nových značek a většina těch labelů vzniká kolem nějaké zase subkultury těch lidí, jo, kteří mají k sobě blízko, mají nějaké společné koníčky a hrozně se to jakoby diverzifikuje na ty jednotlivé klany, když to řeknu, nebo kmeny. A uvidíme, jak to bude dál. No. My jsme zkusili nějaké dětské oblečení, samozřejmě to nějak funguje, to dětské oblečení, ale není to věc úplně na uživení. A nehledě na to, že je tady dalších 30 prostě firm, které vyrábí hezké dětské oblečení a tlačit se zase do tady toho segmentu je celkem těžký pro nás. Ale zkusili jsme si to, protože máme že, vlastního kluka a chceme ho oblíkat tak, jak se líbí nám. Takže to byl ten hlavní impuls, ale já si myslím, že teďka je to fajn nastavený prostě na ty slečny, holky, které prostě skončily tu výšku, šly do školy, mají jakýsi do práce, prostě mají jakýsi příjem, chtí se nějak jinak oblíkat, takže to je to, co nás teďka jako svým způsobem živí a tam, kde jsme silní, co bude za 10 let, nevím. Díky moc. To byl Filip Urban alias Efa a jeho značka Young Primitive. Díky za pozvání, díky, že jsi přijal naše pozvání. Já děkuji za pozvání. Držím palce a ať se daří.